Hola, señores y señoritas, vítám vás u dalšího Bloons Tadeš z videa Ninja Kiwi naprosto bez varování, dobře, bylo to s malým varováním, ale vydali novýho hrdinu. Psionic Monkey má psychické ability. Myslíte, že to znamená, že netrpí depkama? Jakože je psychicky tak úplně jinde? Nebo myslíte, že má psychické ability a do toho má hrozný depky? Nevím, ve všech případech pojďme zjistit, co dělá. Pojďme ho unlocknout za 5000. Já se o tom nechci bavit. Já jsem si koupil 50 000 Monkey Money. Podívejte se, kolik z toho mám. No to nevadí. Hele, pojďme ho vzít do hry a zjistíme, co ho dělá. Mimochodem vyšla i nová mapa, tady ta Sanctuary, na týho asi hrát nebudeme, protože je to expert mapa, ale jenom jsem vám chtěl oznámit, že vyšla, tak abyste to věděli. Tak jo, Psy má doopravdy malej rozsah útoků, ale jako zatraceně malej, takže jsem zvědavý, co bude jeho věc. Co je důležité říct, že dokáže útočit přes zdi, já vám to chci jenom demonstrovat, jo. Jo, koukejte, například prostě tady normálně by přes zeď normálně nikdo nemohl útočit, ale pokud... Wow, on má globální range, ok, dobře, tak počkej, tohle bude ještě zajímavý, já o něm nic nevím, já jsem se o něm absolutně předem nic nezjišťoval, protože jsem zodpovědný youtuber samozřejmě, všechno si předem na videa nastuduju, ok, pojďme ho dát na Cubism, ok, jak zní, počkej, já na chvilku vypnu hudbu, tak řekni něco. Ok, evidentně má hodně ozvěny, to jsem pochopil, ale hlavně mluví jak 12letý dítě. Zajímavý, v skutku zajímavý. Každopádně pojďme to pustit. A on teda evidentně vysílá nějaký psychický vlny na balonky a ty balonky to zničíš, jak sotva co přijdou na mapu. Dobře, kámo, ok, fajn, to dokážu respektovat, takovýhle hasl. Má rovnou abilitu z levelu 3. Jeho level 2 mu jenom zrychluje útoky v podstatě. Jo, ale vidíte, že nemá dostatečně rychlý útok na to, aby vlastně ty balonky stihnul všechny popnout. No, evidentně tady ještě jo. Je fakt super, jak má ten globální range, jako to myslím, že tady mu mega přijde vhod. Každopádně, pojďme zkusit použít jeho abilitu, která by měla omráčit balonky na docela dlouhou dobu. Wow, nedává to žádný damage, ale fakt omráčí všechny balonky ve svém okolí na docela solidní dobu. Fakt hustý, dámy a pánové, fakt jako hustý. Akorát teda teď vypadá, že má docela problémy. Počkej, pojďme omráčit balonky, podržet mu to. Vypadá to, že dává minimálně jako dvě vrstvy damage a taky vypadá, že má docela fakt problémy, takže já musím prostě tu hodím Glugana, ať mu prostě koupím trochu času. Levlí fakt pomalu, takže to bude pekelný, dámy a pánové, s tímhletím projít ty early levely. Vypadá to, že ze začátku je fakt slabý, uvidíme, jak se mu bude dařit s časem, já si jdu teďko budovat nějakou infrastrukturu. Jo a dokonce tyhle ten vyšší level, ty zelený balonky, dámy a pánové, taky dokázal popnout naraz, což je fakt hustý. Jeho level 4 dělá to, že může útočit na dva balonky naraz, že pokud jsou ty dva balonky u sebe blízko, tak zničí dva naraz, což si myslím, že pro něj bude hodně klíčový, proto jsem mu to teda koupil. A jo, vypadá to, že s tím Glugunrem už je schopnej to zvládnout úplně v pořádku. On vlastně dělá to, že on tom balonku nedá přímo damage, ale on na ten balonek vyšle takovou vibraci, on prostě začne klepat a exploduje, protože nezvládne ten big brain play, kámo, co on mu dává, víš co, on mu dá takový knowledge, že on se z toho prostě no vy víte co, balonek. Takže jo, to se děje, nebojte, je to přesná věda, já vím, o čem mluvím, ok. Tak jo, necháme ho se s tím hrát, vypadá to, že to tak nějak zvládá. Level 5 způsobí to, že ničí balonky rychlejc, ale až ten útok, neútočí přímo rychlejc, až ten jeho útok vlastně jako dává damage rychlejc, takže jo, to asi ani nějak nebudu rašovat a pokusím se si prostě jenom vydělat víc peněz. Tak, ten stun je výborný, ten vám doopravdy koupí hodně času, to jako fakt cením tady ten útok. No se mě fascinuje, jak jakoby rychle po sobě vydávají hrdiny. Mám takový pocit, že to prostě možná bude pro ně jenom jako způsob, jak dostat do té hry zase nějaký peníze. Vím, že plánuju vydávat novou hru, takže možná hledají funding, nevím, ale jo, jakoby cením, já z toho vážím. Jo, ty jeho útoky už teďko zabíjejí rychlejc, což je skvělý. Od levelu 6 bude schopný ničit olověný balóny, což bychom asi docela potřebovali, pokud nebudeme mít Monkey Village. A možná si myslím, že bychom spíš možná měli pořídit Monkey Village. Tak dáme mu tohleto, Jungle Drums, a kámo, to není dobrý, oni mu procházejí, dáme a pánové, oni mu teď mu nějaký projdou, ne? Ne? Kámo, jo, něco mu prošlo. Nějaký listy musí spadnout, ne, nemusí, kdybys byl, kámo, lepší, tak nic nespadne. Wow, pro nějaké listy musí spadnout, ti dám list, kámo, že se z toho, sorry. Každopádně, musíme teď rychle zaplatit radar scanner, protože na tohle kole bude první kejmo a rovnou mu dáme level 6. Už je teď může ničit olověný balonky, takže už mu nic jen tak neuteče.
Jo, a počkej, tady jsou fialový balony a to je problém z jednoho velkého důvodu, z toho, že on má magický útok a v tenhle ten moment nemá jak ty balony zničit, takže jo, já tady s dovolením mu trochu pomůžu, protože nechci zbytečně ztrácet životy, okej. Ticho, no dobrý, easy. Tak jo, zaplatím mu level 7, který dělá to, že jeho Psychic Blast teďko vystřelí dvakrát, to znamená, že teoreticky může střelit až na 4 balonky v jedné střele, což si myslím, že je dost potřeba, protože už teďko je fakt vidět, že je slabý. Každopádně on ty olověný popuje úplně instantně a jako dokonce za to dostávám prachy, to vypadá, protože prostě mě nepřichytne, vyloženě jako nepřipravuje o peníze, že to, on to fakt instakilluje, on zatím instakilluje všechno a dokonce od toho levelu 7 může ničit keramický balonky. Je to přijde docela OP, ale možná jsem blázen, jako nevím, to je docela hustý. Tam je důležitý to, že vlastně ty balonky nespawnujou žádný další balonky, prostě zmizej. Oh, ale jsou tady zase fialový, takže mu zaplatíme MIB a teď už by měl být schopnej, halo, kámo, halo, OK, tak evidentně nemůže ničit fialový balony, ani ať se stane jako cokoliv. To je cool, to je skvělý, kámo, to, z toho mám fakt jako strašnou radost, že nemůžeš ničit fialový balony. Já jsem tady četl v jeho abilitách, že on je může ničit určitýho levelu. A tady, 13, level 13, ale tohle je teda zajímavý vědět, nevím, jestli to je bug, který oni jako nevychytali, když jako tohle hrdinu připravovali, protože teďko vyšel, a nebo jestli to je feature, že jo. Může to být bug, nebo to může být feature, takže nevím, jsem na to mega zvědavej, jestli tak se tohle to změní, nebo jestli to takhle má být. Každopádně, jo, aktuálně prostě neexistuje pro něj způsob před levelem 13, jak by mohl ničit fialový balony. A taky teda jako teďko docela to nedává, takže si jdu rychle zaplatit level 8. Pokud nějaký balonek popne, tak přehodí tenhle ten útok na ostatní balony v jeho okolí. A to si myslím, že by mohl být ten pořádný power spike. Jinak level 9 dělá to, že může útočit na dva různý balonky naraz. A já jsem si myslel, že to dělá level 7, ale level 7 jsem si spletl, dámy a pánové, oprava. Level 7 dělá to, že ta jeho hlavní abilita střelí dvakrát. Nevím, co to znamená, si prodlouží ten stun nebo tak něco, netuším. Je to pro mě docela mystery. Jo, ale vidíte, že tyhle větší hromady balonků už teďko zvládá docela dobře. Jo, ty už zvládá docela v pohodě. Docela. Pořád to není žádný zázrak, které sám být upřímnej. No a za chvilku bude level 40, což je problém, protože já si myslím, že na Moaby on útočit nemůže. Takže jo, myslím si, že Moab nám projede a trošku z toho nemám dobrý pocit. Já jakoby sem dám fakt radši, dáme a pánové, preventivní Moab Shredder. Já vím, že budete říkat, že to jsou cheaty a všechno, ale sorry, jakoby prostě jestli se něco dostane, já nechci platit monkey money, jo, já prostě to by byla moc sárna. Paní zatím to zvládá, budeme fandit i dál. OK, Rainbow Regrow balony nemůžu říct, že by zvládal. Jakože vůbec, ale vůbec. No, to je katastrofa. Tohle absolutně nezvládlo, tohle kolo, dámy a pánové. Moab na Moab neutočí. Já nevím, co na to říct. To je totální skéma zklamání. Může ho omráčit, což je ústý. Na chvilku může omráčit Moab, to nemůže zrovna moc opiček. Já budu teď doufat sakra, že to zvládne tohle ten týpek zničit ten Moab. Jo, dobrý, zvládl. Tak jo, zaplatíme mu asi rovnou level 9, Split the Mind. Teďko už teda doopravdy může útočit na dva různý balony naraz. Jo, vidíte, že teď už docela vlastně ty balonky zvládá celkem krásně. Já si myslím, že jeho fakt power spike bude až na nějakém vysokém levelu. Stojí 600, což je jako málo, takže bych si řekl, že nebude zase tak výkonný. Na druhou stranu 600 stojí Sauda a to je jedna z nejlepších jako věží, nebo jedna z nejlepších hrdinů, co tady vůbec je, jo, takže takhle to asi doopravdy nefunguje. Jo, ty keramický taky instakilluje, v tomhle bude fakt OP, myslím si, že jako přesně když vám začne chodit hromada keramických balonků, tak tenhle týpek vám dokáže ušetřit spoustu struggles, ale který byste jinak měli. Jo, počkáme se tak na level 10 a uvidíme, co se bude dít. OK, kámo, to jak nemůže ničit ty fialový balony je fakt otravný, protože koukejte na to, tady je hromada regrow fialových balonků a to je fakt problém, jako pro něj úplně hyper extrémní. Zapneme level 10 a získáme novou abilitu. Máme Psionic Scream, pojďme se podívat, co to dělá. Počkej, tak chci rychle zapnout, pojďme zapnout. OK, tak jsem absolutně jsem nespozoroval, co to dělá, takže budeme muset zjistit znova. Wow, ale vypadá hustě, vypadá mega hustě teďko. Má úplně nový vzhled. Okay, další věc, kterou já potřebuji vyzkoušet, je alchymista, jestli na něj fungují poťáky. Vypadá to, že jo, vypadá to, že se na něj uchytil, nevím, jak přesně funguje, a jo, mimochodem, pořád neumí ničit Moaby, i když aktivuju jeho abilitu,
tak je pořád jenom omráčí ten moab. Bohužel, od jakého levelu budu moct ničit balóny, moaby? Až 14, dámy a pánové, až level 14. Což asi můžeme, ale 1.12, jo, nemůžem, bohužel na to ještě nemám prachy, tak nic. Level 11, ty balonky ničí ještě rychleji, to je celý, co to dělá. Jo, ale super, že jasně, jakmile on ten moab křupne, tak ten zbytek on zničí úplně instakillem, jo, koukejte na to, koukejte na ten moab, bup. A zbytek prostě pop, má to pod palcem. Už má 33 000 popcount, jo. Ten spike factor má jenom tisícovku, takže ona vždycky jenom zničí ten ty balonku, co on nemůže ničit. A on už si to dojede, ten zbytek. Což docela cool, docela musím říct, že cool. Wow, tohle je zábavný kolo. Je fakt hodně zábavný kolo. Akorát vůbec. Tak jo, pojďme počkat na to, až k němu naletí hromada balonku. A pak chci vyzkoušet tu jeho novou ability. A ne takových balonků. Sakra práce. OK, musíme se nejrychleji dostat na level 14, protože tohle je naprosto tragický. OK, level 12, dámy a pánové, Psychic Blast pulzuje třikrát, level 13, dokážeme popnout purple balonky hned po tom, co to půjde. Počkej, zapneme tu abilitu teďka, počkej, level 14, už může ničit moaby. Tak se, on je instakiluje a ani z nich nevylezou žádný malý potvory. Tak to je šílený, to je mega šílený, kámo. Jeho jediný problém je, že on nikdy nebude moct zničit BADs, OK? Na levelu 20 bude moct zničit DDTs a ZOMGs, což jsou těch, co chodí z levelu 80 a 90, ale bohužel nikdy nebude moct zničit BADs a na tom se i zasekne. Takže level 100 nedáme žádným vlastně způsobem. Já teoreticky ho můžu zničit přes Spike Factory, ale jo, jakoby nepomůžem si v tom. Každopádně jo, já ho zkusím ještě samozřejmě dostat do úplně jako jeho maximálního potenciálu, takže... Hele, počkej, a tohle ještě nemůže, dámy a pánové. Level 60 taky nedá, takže vlastně tady by se teoreticky taky zasekl. Tady on prostě je na tohleto krátkej. Jo, BFBčka může od levelu 16, což mu bohužel, jo, můžu mu zaplatit. Level 15, Destructive Resonance je víc destruktivní a level 16 může ničit BFBčka. Pup! Kamo, trvá mu to fakt dlouho. Trvá mu to fakt dlouho, ale jako on ho zničil svojí hlavou, jo. Tady musíte chápat, že tyhle ty věci trvat dlouho mají. To je crazy. To je hodně šílený, kámo. Jo, i Armored DDT. Moaby. I Armored Moaby může zničit. Dáme, pane, on teďko zahlásil naprosto úžasnou věc. On zahlásil There is no balloon, což je reference na Matrix, že jo, kde to malý dítě řekne Neovi There is no spoon. A wow, tak to fakt cením. On je Neo. Šíš, tohle je úžasný. Ok, dáme ho permabru. Uvidíme, jestli to na něj může jako padnout. Jo, má na sobě permabru, takže tenhle buff dostat může, což je super. Zase There is no balloon, ježiš, to je super. Ok, to mi udělá radost, Matrix miluju, nejoblíbenější jako film a trilogie ever. Tohle je hustý, tohle je mazec. Tak zaplatíme Call to Arms, pošleme tam robotka, který to bude aktivovat za nás, protože bych se s tím sakra babral sám, že jo. Tak dáme mu overclock, vidíme, jo, myslím si, že mu to prostě zrychle útok, takže tyhle ty klasický balony zvládne úplně v pohodě. Akorát opět na levelu 80 přijde problém, jestli tou dobou ještě nebude mít level 20, nebo na kole 80 jsem chtěl říct. Jo, mimochodem, level 17 mu umožní útočit na 3 různé balonky naraz, nevím, jestli jsem to už říkal. Ale tenhle ten zase, a už se klepe, jak se mu toho kroutí ty oči. To je neuvěřitelně morbidní. Myslím si, že ty balonky fakt trpěj. Oh můj bože, tak to je fakt zajímavý hrdina, dámy a pánové, to je hodně zajímavý hrdina. Level 18 udělá to, že ten jeho útok má v podstatě větší rozsah, to znamená, že vlastně ten sdílený okolní damage, když ty balonky vybuchnou, tak je prostě větší, má to větší rozsah. A to je hustý, jak on si tenhle, to je fakt úplně jako, je to novej typ hrdiny, ale líbí se mi to, moc se mi to líbí. Tak jo, level 19, dámy a pánové, destruktivní rezonance je mnohem víc destruktivní. My jsme té ability zatím moc nepoužili, protože se k němu nic nedostává, ale myslím si, že na vyšších levelech to bude, jo, mnohem jakoby přijatelnější, nebo důležitější. A jako nic se k němu nedostane, jako je přelevlenej, určitě by neměl normálně takovýhle level na levelu 79, ale je silný. Tak level 80, kdy je tady ZOMG a nic to bohužel nedělá, protože ještě nemáme level 20, tady samozřejmě mít můžeme. Já počkám, až ke mně dojde, dámy a pánové, a chci použít tady ten Psionic Scream. Mě zajímá, jestli mu to něco ubere, on má 1681 popcount, ne, neudělalo tomu to nic, můžu ho na chvilku zastavit, ale to je celý. Jo, pojďme aktivovat.
level 20, max level, a může prostě ničit ZOMGs jenom pohledem. Až do levelu 100, i DDTčkem mimochodem, až do levelu 100, teďko vlastně on ode mě nepotřebuje nic. On je teďko najetej úplně na maximum. Dobrý pro něj. Jo, dobrý pro něj. Vidíte tu hromadu, hromadu balonů, který prostě, wow, to je fakt trippy tenhle ten efekt, to je mega trippy. Takže jo, klasický balony proti němu doopravdy nemají šanci, ale na levelu 100 bohužel se zasekne. Počkej, ale si teďka zapnu tu jeho abilitu, boom. OK. Evidentně dá ten svůj hlavní útok úplně na všechny v tom okolí, to vypadá, že to dělá jako, že je ten core té věže. Tak teď je můžeme opět omráčit, zase na chvilku. Abilitka, jo, dá to úplně na všechny, takže to popne úplně všechny, dost dobrý. A jo, v tenhle moment si všechny levely vyndává naprosto na pohodku. Já ho dám asi na strong, ať teďko vlastně nejdřív zaměřuje na silný balóny. Tak tady si je můžeme trošku na chvilku zpomalit. Ačkej, jak velký rozsah má ta jeho abilita? Ty, ono to dokáže, to zabije všechno, to je instakill, já nevím, jestli to uvědomujete, to je instakill na všechny běže v jeho okolí. To je crazy, hell, a je tady poprvý DDTčko a koukejte, jak daleko se dostalo, jo. Ono sice bude se tady klepat fakt strašně dlouho předtím, než zemře. Ty DDTčka se nedostanou nikam, dámy a pánové, ale nikam. Tohle je broken. WTF? Já nevím, jsem blázen, ale fakt mi to přijde broken. Jaký má popcount? On má 800 000 popcount. On fakt není slabý, on jako... On ty balony zmizíkuje normálně. A s bohem, bye bye. Be gone, tot. Jinak tohle to si tady vzadu pěstuju pro ten level 100, protože ho chci vidět, co bude, že bude dělat něco i potom. Tak počkej, zpomalíme je teďko všechny. Pojď, kámo, nestresuj, je tady hodně balonů, ty víš, že to zvládneš. Počkej, ale koukejte, boom. Hej, zmizej. Je to pryč, nádherný, fenomenální, pane, naprosto fenomenální. Tak, DDTčka, na chvilku si je zastavíme, tak a teď je prosím, kámo, zakřič na ně. Hej, kámo, zakřič, dobrý, už jsou zakřičený. Ježiš, koukejte na to, to je nádherný. Pop. A už nemá na co útočit ani. Koukej, jak mi teďka naskáče ten popcount. Boom, 100 000, jak nic. Hejam, to je sexy, to je moc sexy útok. Mega mi připomíná Ezily, čarodějnici s kočičkama, to mi jako fakt mega připomíná, ale koukejte na to. Pop, a všechny DDTčka, počkej, ten pop count. Ty kráso, ale počkej, co se tady děje, pane? Halo, zvládáš to? Nezvládá. Jako sotva, ok, dáme ho zpátky na first. Mám pocit, že tady teďko začíná mít nějaký jako problémky s prioritama. Samozřejmě největší problém, jak bude na levelu 106, jasně, určitě vedry. Mhm, jo. Největší problém, jak nastane na levelu 100 samozřejmě. Jinak já mu schválně zkusím neaktivovat abilitu a uvidíme, jestli zvládne tohle level, protože zatím mi přijde, že se mu dostávají fakt jako zbytečně daleko. Ok, musíme zapnout abilitu, jinak by to bylo velký špatný. Ale jakmile tu abilitu zapnem, tak cípne všechno. Což je jako dobrý, damn, ta abilita je strašně silná. 1,5 milionu popcount. Nezastavitelnýho vado. Jo, nebudem tady ztrácet čas, jo. Nebudem na tohle celý čekat, kolik 1,5 milionu. 1,8 milionu. Halus, jo, halus. Žádný balón neexistuje, pane. Žádný balón, hej, počkej, ne, existuje, beru zpátky. OK, tak tohle už by nedal, dámy a pánové. Je to tragický, ale on doopravdy by nedal ani level třeba 98, 96. To je škoda, to mě mrzí. Takový dobrý hrdina, no. A teď je tady ten všemi zmiňovaný level 100, který je pro ně prostě nemožný, ani když zapnete jeho abilitu, tak bohužel bědičku nic neudělá, děj se co děj. To je škoda. Ecily třeba, myslím, bědička něčet může, chápu, že by to bylo asi moc OP, jo, já si to uvědomuju, chudák alchemista tady po jednom popcountu si myslí, že ho zničí. To je docela roztomilý. No já počkám, až dojede k tomuhle, protože já si myslím, že Splat Spy Factory, to jako, čekaj, dáme se tohleto, kámo. Přesto nemá šanci to bědičko projít. Počkej, ale on na něco zemřel a já nemám tušení na co. To BADčko, dámy a pánové, zemřelo a já nemám šajna na co. Ale zemřelo ještě, než se dostalo k tomuhle. What? To udělal alchymista, ne, to je nesmysl. What? Tak teď jsem ultra zmatený, protože nevím, jestli má nějaký způsob, jak damageovat. Ale počkáme, až přijde další a budeme sledovat jeho popcount. To je nejjednodušší, co můžeme udělat. Jestli jako na tom má nějaký podíl, nebo jestli to je prostě jenom náhoda. To mě docela zajímá. Ježíš, ale tak tohle je hot, počkej, musíme jich sem dostat víc a teď úplně všechny zničíme, to bude sexy sledovat tohle popcount. 2 500 000, hodně v pohodě. Ty kráso, opět celý kolo úplně instantně popne, jo, tohle ta abilita je šíleně broken.
No, tak tenhle, takovýhle počet DDTček dá absolutně jako nemá šanci, jo, bohužel. S tou abilitkou možná, ale jako Churchill to prostě není. Tak mi bejt upřímný tady. Jako, fakt mě baví popovat celý ty levely, ale většinu z toho nezvládne sám. Já jenom čekám, kdy přijde další růžový balón. Já už myslel, že tady dávno měl být, ale on žádný nepřišel. Ok, kolo 120, tak teď mě zajímá, jestli mu bude přibývat nějaký pop count. Ne, vypadá to, že ne. Bědička ničit nemůže, no. Takže to je finální verdikt, dámy a pánové. Myslím si, že si dokážete udělat obrázek o tom, jak je silný tady toho videa. A jo, to bude všechno pro tohleto video. Já vám děkuji za sledování, mějte se krásně a zatím. Čau. Hej, stop. Video skončilo. Ale ještě je na čase poděkovat těmhle lidem, který pravidelně podporují tenhle kanál. Koukejte na ně. To jsou takový bozy. O můj bože. To jsou borci. Respekt.